No a nestala sa tu nejaká udalosť, nejaká... To je o tom mostu. Ty krávo, ešte ty nehádáš. Tak a to bola asi nejaká tragická udalosť, tak skúsme niečo možno také príjemnejšie, nejakú vraždu alebo niečo také. Niečo také ste tu nemali? A v nejaké propadení niečoho tu nebolo? Propadení mostu, hej. Přepadnutí. Přepadnutí ste zábradlí, třeba přepadení banky, myslím. No, tak. Nebolo to nič také. Dobre, skúste teda povedať, o čom by ste chceli si ten príbeh? Asi o tom mostu. Áno? Dobre. O tom mostu ne. Ne, že ne. Myslíte, že musím. Ja neviem, či sa to tu udialo, ale asi to nebude vlastne vtipné. Čiže... Mašinka vyjela niekam. Mašinka vyjela niekam. Mašinka vyjela. Ona nádraží si do oči. Áno. To je, že niečo sa stalo na nádraží? Ako? Ne, tak pojďme dát něco prostě, že se stalo výjimečného ve studentství. Že všeobecne niečo výjimečného sa stalo? Dobre, to sa mi páči. Že se něčí studentka zapsala prostě do světových dějin, musíme přijít na to čím. No, tak to som aj veľmi zvedavý. To dostanu na držku. Každopádne, hra príbeh je o tom, že každý má jednu krátku vietu, hej? Čiže začneme od Igora, pôjdeme k Michalovi, Gondrovi, k Igorovi, či Richardovi a tak to vlastne dokola, až kým sa nevystriedol, až kým sa rozvieme pointu, to znamená, že proces studenia za slovo histórie lidstva. Dámy a páni, začneme teraz. To bylo tak. Starosta studenky se rozhodl, že se osprchuje o chvíli dřív, aby mohl stihnout důležitou věc. Tak se vysprchoval o něco dřív. Zní to sice neuvěřitelně, ale chtěl postavit na náměstí skokanský můstek. A ostatní mu to uvěřili. Sehnal asi 60 milionů euro. A když tohleto oznámil svojí manželce, řekla, no teda, to si se posral. Ne. Chci, aby tady byl skokanský můstek a hned vedle menší můstek. V tom u starostu zazvonil zvonec. Dobré odpoledne přeji, řeklo 5 zelených mužů. Který z vás je starosta, řekl jeden z nich? Starosta jako by se neměl k tomu přiznat, a tak jeho žena svlékla a řekla zeleným mužům. Zelení muži, toto, co právě vidíte, Je taková kasička, do které můžete chodit příspěvek na skokanský můstek. od pasu nahoru mě to stálo 60 milionů eur. A přesto je to stále také dlouhé. Zelení muži se vrhli do zkoumání té prvraté kasičky. Jeden z těch mužů prohlásil toto. Na mou duši, jestli tohle je skutečně to, kvůli čemu jsme sem jeli takovou dálku, Tak jsme tady úplně na piču. v tom starosta z ničeho nic
otevřel dveře, uviděl dalších 70 zelených mužů. Hej, málo, tu přijeli Marťany, řekl. Ne, to nejsou Marťany Zdenku. To jsou... otravení černoši. Něco snědli. No podívej na mě, jak jsou zelení. Co jste snědli, černoši? A černoši, jako jeden muž, odpověděli špenát. Těch 5, kteří prohledávali tělo paní starostky, zatím zmodralo. Zbývajících 70 černochů se začalo z autobusu vyndavat lyže. Kde pak asi je ten můstek, ptal se mě dočkavě jeden zelený černoch druhého zeleného černocha. Pojďme se zeptat starosty. Paní starostová, která si ze sebe vydala asi 4 modré, bývalé zelené lyžíky, se nechala zapsat do Guinnessovy knihy. Toto teda niekedy pôsobí aj poriadne dávky na šalfetu. OK. Premýšľam, čo by sme si mohli dať za hru. My sme skúšali pred časom takú úplne novú hru, nazvali sme ju, že myslím, že televízny program. A už presne neviem, v akej kombinácii sme ho hrali, ale Martina, myslím, že poprosil, keby si nám mohol priniesť tú akože pseudotelevízii sem teraz. Princíp je ten, že dvaja pozerajú televízii, hej, a prepínajú si ju, a ďalší dvaja sú nejakí účinkujúci v tej televízii, hej. Jak si dobre pamätám, tak ste to hrali vy dvaja, Michal a ty, Richard, ste hrali tých televízií vtedy, jak sa robili. Tak môžeme to nejako prestrieť na Dubovo, nejako máte chuť vás. Máte chuť si zahrať lígy z Hodrov v televízii teraz? Si sa povedal, že čo to je čo? No, vy budete mať nejaký televízny ovládač s Richardom. Povedzme, že ste manželé, že Richard bude ženatý pádom, čo už pochopil oveľa skôr, jak som to vôbec zadal. A toto je vaša domáca televízia, vaša plazma, hej? A tam prepínate rôzne programy, ktoré vás napadnú, alebo pozeráte nejaký dej, nejakého filmu, je to na vás, hej? A to, čo prepnete a to, čo pozeráte, vlastne chalani musia zahrať, hej? Na to, že budete s jenom sedět, jste si ho zvoblíkli. Já právě říkám, já jsem vlastně pamatuju, že jak jsem Ty krávo, já mám vkus teda. Máš píču nebo ti to přepnu. Vy musíte říkat, na co se budete koukat. Ona mu třeba říká, že už to viděla, co tam prostě ta televize reaguje na to, co vy říkáte. Ano. To někam přepnete, nebo co říkáte, že je v tom filmu, nebo takhle. Konštatujete, buď to, čo vidíte, alebo už ste ten film videli a viete, čo nastane, hej? Čiže v tejto logike to je. Dámy a páni, čiže začína sa relatívne veľmi nová hra, ktorá sa volá televízny program a začíname túto hru teraz. A to sa dá dívat, teda už to. Ty Jaruček, to jsou dobrý odežu. Ale já si pustím křesťanský magazín, jestli to trvá. Ježíši, křesťanský magazín. Přistupte ke mně, řekl on, a oni ho poslechli. I přistupovali v 5 řadách k němu a on během 2 minut vyřídil 2000 různých lidí. To si spletla. Já vím, teď se přizná tomu, že měl něco s třeba ministrátama. No a pak jsem řekl, přistupte ke mně. Oni teda poslechli.
poslechli a přistoupili A tam řeknu se, co? No tak dobře, no chtěl jsem vědět, jak to dopadlo, jestli to... No tak to tam nechám. No a potom jsme to asi 6krát už opakovali, no. No ten skrček malý, co on to tam dělá? Hlavně to nikde neříká. Kluči, no kurva. Co jsi nemluv s plnou pusou? Ale tak jde na ten film, znáš, jo? No, jo, znám, SLO. To je zase ten skrček. Přeprasto. Dobře, Já vím, teď on zakrutí kyky. Tak nevím, co tam to se Dáme na ČT1. No, ČT1 máš. Já jsem se vás ptala, pane redaktore, já jsem teď se ptal, já jsem se ptala, jak to bylo s tím mostem, jestli jste věděli o tom, že se do toho naláží nějaký jiný materiál, nebo nevěděli. My jsme... Odpovídejte, jak jsem se ptala. Takže vy nehodláte odpovídat. Kolik hodin tam dávají tu partičku, jak bude hádat Genzer zase? Dívej, bude hádat Genzer, bude hádat ten idiot. Nevím, no prdele, ty seš nikdo, ty nejseš, ty neexistuješ. Kdo bys byl? Nevím, no prdele, proč kurva já, no prdele. No. Rozmýšľam, čo by sme si teraz dali za repovať sa muzikálu. Na muzikálu sme si teoreticky mohli dať. Ale mňa si možno Ondra teraz prizadie. Ale my teraz máme takú, mám pocit, že dlhšiu pauzu budeme mať, ne? S predstavením. A ja teda musím sa priznať k jednej veci, ja mám veľmi obľúbenú jednu hru. Akože je to jedna z mojich najobľúbenejších, teda vôbec je najobľúbenejšia. Tá hra sa menuje Nespokojný režisér. A ja teda dovolte, aby som tomu urobil taký predstav krátky, pretože vidíte, že on teraz rovná, že by vyskakoval 2 metre od šťastia, to asi vidíte, že to je jeho. Totižto ono počas týchto predstavení vznikol taký istý vzťah medzi režisérem a jedným z hercov. Jedným z tých hercov, jak sa jmenuje ten jeden herec, prepáč? Luboš Štepánek. Luboš Štepánek je, zistíte asi o malú chvíľu, že ktorý z nich je ten Luboš Štepánek, dosť toho režiséra sere a v podstate nevie nejakým spôsobom, jakoby aj dorežírovať to samotné dielo úplne, hej. Ja preto, ale by som zostal stále v tejto konštelácii, to znamená, rád by som videl Ondra v úlohe toho, že by bol tým režisérom tohto divadelného diela, a teda možno aj muzikálom, hej. A otázka je, o čo by si chceli slyšet alebo vidieť ten muzikál, o čo by to měl být? Ako? Krysář. Fúha. Môže. Môžeme byť, môže byť podobné, nie? Preto som zaujímavá téma. Mně to je jedno úplně. Dobre, čiže dáme si krysáře. Tam je také ináč, ja som bol na to predstavenie v Bratislavsku, som sa dočťal od rehotu. Lebo keď Krysář prišiel, to hral taký slovenský jeden rokový spevák a keď prišiel na scénu, jeho prvá replika bola, vôbec nevedel chodiť, čiže režisér mu povedal, že len prejde rýchlo okolo a on sa vždy som dobre. A prišiel na scénu a prečo povedal, že sem Krysář. To bola jeho prvá veta. A potom tam bol taký balkón a tam bol otec a mala tam byť krásna princezná, ktorou mala byť Císa Slovská.
Čo už je pičovina. Ale ona zabudla prísť na ten výstup. A on tam tlačal na kolenách a spíval, že ty tvoje krásne oči. A ten Foppen stal. To ma potom vyhrali počas pauzy z divadla, lebo som padol zo stoličky. OK, čiže dáme si krysaže. Ja teda poviem, o čo ide. Ondra ako nespokojný režisér je preto nespokojný režisér, pretože ale preto hlavne, že je nespokojný s tým dielom, ktorý si akože kolegové herci pripraví. A on to vlastne pomení, zrežíruje koľkokrát, alebo zopakuje scény, jednoducho s tým dielom urobí, čo chce, toľkokrát, koľko on chce, až keď tým vlastne nebude spokojný. Obávam sa, že režisér v tejto polohe bohužiaľ spokojný nikdy není. To, že hraje